5 minulých dílů o životě Jacka Sparrowa se vám líbilo a tak je to i ten 6. Je pravda, že Jack vydrancoval přístav bez jediného výstřelu? Kolikrát přelstil kapitána Barbosu? A jak probíhal jeho legendární útěk z opuštěného ostrova? V minulém videu jsme skončili Jackovým útěkem z vězení v Port Royal. Spolu s Willem se tak vydal do přístavu, kde si potřebovali obstarat loď, se kterou by mohli vyplout. Jack tak vymyslel další z jeho geniálních plánů a spolu bez větších problémů ovládli loď Dauntless. S tou by ale sami plout nezvládli a to věděl i James Norrington, takže se za zloději vydal s lodí Interceptor, která byla menší a rychlejší. Když vojáci dohnali Dauntless, tak se na ní všichni vydali a snažili se najít Jacka s Willem. Ti ale využili nestřežené chvíle a přehoupli se na Interceptor a po přeseknutí lan začali s lodí odplouvat. Norrington se chtěl sice pokusit je pronásledovat, ale Dauntless byla pomalejší a nakonec s ní ani nevypluli dál, protože Jack znehybnil kormidelní řetěz a piráti se tak mohli vydat najít posádku, se kterou by se na Interceptoru vydali najít Elizabeth. Tohle je ten nejlepší pirát, jakého jsem kdy viděl. Zdá se, že ano. Po připlutí do Tortugy na Jacka čekalo nemilé setkání s lehkými ženami Scarlett a Giselle, které nebyly nadšené z jejich posledního setkání s Jackem, kdy se je snažil prodat místo svatby, kterou jim nasliboval. Po pár fackách ale už nic nebránilo Jackovi, aby našel svého starého dobrého přítele, Joshimiho Gibse. Ten se válel mezi prasaty a tak se po jeho probuzení všichni vydali do hospody, kde Jack vysvětlil Joshimimu, že chce využít Villa, aby získal zpět od Barbosy černou perlu. Gibbs s plánem souhlasil a tak piráti nabrali posádku a připravili se na molu, aby se vydali na Isla de Muerta. Ještě před naloděním ale Jack musel Anna Marie slíbit, že jí dá Interceptor, protože jí dlužil loď, kterou si bez dovolení půjčil a nevrátil. Anna Maria! No a tuhle jsi taky nezasloužil? Tuhle jsem si zasloužil. Posádka se tak vydala na plavbu, kterou vedl Jack se svým kompasem. Někdy během plavby piráti narazili na britské obchodní plavidlo Earl King s kapitánem McGluem. Jack a Will se tak přestrojili za důstojníky královského námořnictva a vydali se na loď Earl King. Kapitán McGlu je ale odhalil a tak se na obchodní loď vydala celá posádka Interceptoru a vydrancovala ji. Pak už se ale vrátila ke své původní misi a pokračovala v plavbě na Isla de Muerta, kam připlula díky své rychlosti chvíli po perle. Jack s Willem se tak vydali do jeskyní, kde se chtěl mladý Turner hned vydat zachránit Elizabeth. Jack ale nechtěl, aby zkazil jeho plán a tak mu řekl, ať počká a sám se vydal vpřed. Will ho ale při čekání omráčil a sám zachránil Elizabeth, kterou vzal na Interceptor. Gibbs přísahal, že dodrží pirátský zákoník a tak loď odplula i bez svého kapitána, který se mezitím probudil v jeskyni obklopen Barbosovými piráty. Ty? Máš být přece mrtvej! Nelejsem? Jackovi chvíli trvalo, než si s pomocí Raggettyho vzpomněl, jak se řekne parlej a chvíli na to už mluvil s Barbosou, který nemohl uvěřit, že se Jack dostal z opuštěného ostrova. Po chvíli rozhovoru Jack piráty přesvědčil, že ho potřebují a tak se s nimi vydal na perlu, se kterou šli pronásledovat Interceptor. Na lodi byl Jack v kapitánské kabině s Hektorem, kde ho přemlouval, aby mu nechal perlu výměnou za jméno osoby, kterou potřebují. Barbosa ale Jackovi samozřejmě nevěřil a moc ani nepomohla jeho argumentace, že Jack na rozdíl od něj nevyvolal na lodi vzpouru. V utahování si z Barbosy ale bývalý kapitán nepřestal a poděkoval mu, že díky němu nemusel trpět kletbou, kterou přinesla krádež astéckého zlata. Vy ale astécké zlato krást nemusíte, protože jeden z vás ho vyhraje. Stačí, když napíšete do komentáře ovoce, které před Barbosou Jack v jeho kajutě jedl. My už ale budeme pokračovat dál a to Jackovým příběhem, který vykládal Barbosovi. V tom mluvil o svém vydrancování přístavu v Nassau bez jediného výstřelu. Barbosa tuto povídačku označil za pěkné dobrodružství, ale vůbec jí nevěřil. Jackově smůle pak přišel Bosun, který kapitánovi oznámil, že se blíží k Interceptoru. Kapitán, blížíme se ke střelu. Jack se pokusil domluvit, že by s posádkou Interceptoru vyjednával, ale Barbosa mu řekl, že přesně kvůli tomuto chování už není kapitánem. Jack tak byl zamčen v cele, ve které ale nestrávil dlouhou dobu, protože střela z Interceptoru rozbila dveře a tak se bývalý kapitán vydal bojovat s Gibbsem, Willem a ostatními. Když ale zahlédnul opičáka, který nesl astécký medailon, tak se za ním rozběhl. Opičák Jack byl ale rychlejší a dostal se k Barbosovi dřív, než ho stačil Jack chytit a tak se Barbosa rozhodl vysadit Jacka a Elizabeth znovu na stejném ostrově. I přes Willovy stížnosti tak museli oba z prkna skočit a doplavat na ostrov, se kterým měl Jack už své zkušenosti z minule. Jediné, co dostali, byla stejná pistole se stejnou střelou, kterou měl Jack už při předchozím vysazení a oba se po doplavání museli dívat, jak černá perla odplouvá. Minule si sem přijeli pašeráci vyzvednout rum. Vyhandloval jsem s nima cestu odtud. Svůj slavný útěk z minule Jack nemohl zopakovat, protože pašeráci rumu přestali na ostrov jezdit. Elizabeth byla zklamaná tím, jak slavný kapitán doopravdy z ostrova utekl, ale poměrně rychle sama vymyslela svůj únikový plán. Jack jí nabídnul rum a tak se rozhodla ho opít a poté, co omdlel, tak zapálila skrýš rumu.
To podle jejího očekávání naštvalo Jacka, který dokonce i uvažoval, že by ji zastřelil, kdyby měl víc kulek, ale také přivolalo královské námořnictvo, které Elizabeth hledalo. Oba trosečníci tak byli z ostrova zachráněni a Jack si neodpustil poznámku směrem k Elizabeth. Teď teprve nebude k vydrži. Na lodi Dauntless se Jack snažil přesvědčit komodora Norringtona, aby se vydal na Isla de Muerta a osvobodil tak Villa a získal černou perlu. Jack samozřejmě nebyl tak nezištný a sám se tam potřeboval dostat, ale Norrington souhlasil až s Elizabetinou nabídkou, že si ho vezme. Královské námořnictvo tak připlulo až před jeskyní komplex, do kterého se Jack vydal. Tam znovu vyrušil Hektora, který stejně jako minule nevěřil, že by Jack mohl uniknout z ostrova. Následovalo další přemlouvání, při kterém Hektor souhlasil, že před zlomením kletby bude chytré nejprve porazit Norringtonovy muže. Oba piráti se tak dohodli, že Barbossa by se stal komodorem a Jack by se pod ním plavil na černé perle. Prokletá posádka se tak vydala před jeskyně, zatímco Will, Jack a Barbossa zůstali uvnitř. Hektor neměl vůbec tušení, že se Jackovi podařilo ukradnout jednu z mincí a na jaké straně je zjistil až poté, co se Jack rozhodl začít souboj. Jsem nepoctivej! U nepoctivých lidí si můžeš být jistý, že jsou nepoctiví. To na poctiví si musíš dávat bacha. Jack tak ukradl meč jednomu z Barbossových mužů, hodil ho Willovi a sám se pustil do souboje se svým bývalým prvním důstojníkem. Ten pokračoval až do momentu, kdy Barbossa přestal bojovat, protože byl nesmrtelný. Jack se ho i přesto pokusil probodnout a když to nezafungovalo, tak ho na oplátku probodnul Hektor. K jeho údivu Jack nespadl k zemi, ale po pár krocích vzad se v měsíčním světle ukázalo, že ukradl jednu z mincí a sám se stal nesmrtelný. Začal tak souboj dvou neživých pirátů, u kterého se zdálo, že nikdy neskončí. Barbossa odmítl Jackovu nabídku na vzdání se a tak změna nastala, až když se do jeskyně dostala Elizabeth. Toho si všiml Jack, říznul se mečem do ruky a hodil Willovi svou zakrvácenou minci. To samé udělal Will, který tak měl v rukou dvě zbývající mince a všechnu krev potřebnou ke zlomení kletby. Barbossa v ten moment namířil pistoli na Elizabeth, ale sám uslyšel výstřel, který zasáhl jeho srdce. 10 let nosíš tu kulku a takhle ji promrháš. Barbossa se Jackovi vysmál, že svůj poslední výstřel vyplýtval, ale byl v ten moment vhodil do kamenné truhly poslední dvě mince a stécká kletba tak byla zlomena. Barbossa padl na zem mrtvý a stejně tak zemřela i řada členů jeho posádky. Jack využil klidu, který konečně měl, aby si nakradl zlato, které bylo všude okolo truhlice a vydal se ven. Tam na něj ale čekalo nemilé překvapení, protože posádka i s perlou odplula, když je Elizabeth nepřesvědčila, aby na Jacka počkali. Bývalému kapitánovi tak nezbylo nic jiného, než se vydat zpět s královským námořnictvem do Port Royal. Tam na něj ale čekala poprava za jeho zločiny a Jack se tak musel vydat k oprátce. Jestli si čekal na příhodnou chvíli, tak to byla ona. To, že Jack popravu přežil, všichni víme, ale co dělal následující rok předtím, než ho začal ohrožovat David Jones? Pokud chcete pokračování o Jackově životě, tak napište do komentáře Jacky a nezapomeňte ani na odběr, aby vám další video o legendárním kapitánovi neuniklo. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.